boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste, já vás srdečně vítám u výkladu Velká dvanáctka citové propady. Mám tady tarot keltských draků, který už míchám. Po mé levici jsou andělé hvězdného Avalonu a padlí andělé, což je můj výtvor. No a tyto karty jsou k dostání nad Gamecrafter, pokud byste o ně měli zájem. Po mé pravici leží tanečník slunce. Tanečník slunce nám stále vztyčuje svůj varovný prst, abychom se neopomněli dívat na vyšší záměr a na to, že některé věci je důležité řešit tím způsobem, že se ladíme i na ty druhé lidi, nejenom na své potřeby, nejenom na svůj úhel pohledu. Citové propady nám ukáží, co vlastně vás čeká ve vnitřním prožívání. Uvidíme, jestli tam budou zhupy, nebo jestli to celé půjde v nějaké těžké lince. Dopředu člověk nikdy neví. Tak vytáhnu karty. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Kde můžete pociťovat zhupy. No, já cítím, že se rovnou zamíchám i anděle hvězdného Avalonu. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. A vytáhnu také jednoho padlého anděla. Tak. Žádejte si své vyšší já o to, abyste dostali vhled. Protože speciálně u tohoto výkladu potřebujete otevřít své vědomí, aby se vám spojovaly ty informace, které dostáváte s vašimi zkušenostmi, s vašimi situacemi, s vaší moudrostí. Díky tomu se můžete naladit na to, aby se to nestalo,
abyste tomu předešli, protože už něco ve své databance zkušeností máte. Zajímavé. Vy aspirujete. Nenecháváte nic náhodě. A nedokážete si v podstatě představit rozumný kompromis. To vám trošku znevýhodňuje situaci. Život běží, život utíká. Vy to můžete dost silně pociťovat. A zároveň můžete mít dojem, že stojíte v nějaké vodě, která se nehýbe. Může to ve vás vyvolávat různé pocity. A i kdyby přilil někdo do vaší číše něco exkluzivního, něco nadějeplného, ne. Nebude to mít efekt. Je tu spoustu věcí, kterých se držíte, které už nežijí a které jsou mrtvé. Je něco rozbitého, něco neopravitelného. A vy se přesto od toho nedokážete odpoutat. Tajemství červých děr. Jsi schovaný za tím, co si myslíš. Proplouvej svými hlubinami. Ulita, ve které žiješ, je malá. Uvědom si plýtvání životem. Neměj strach, naplňuj se mírem a buď vděčný za všechny zkušenosti. Neutralita je potom cesta, která věci zkrátí. Teď cítím, že se můžeme posunout dál. Zahálka. Touha být ve společnosti, ve společenství stejně smýšlejících lidí. Neochota přijmout svou agresivitu a také svou výlučnost, svou jedinečnost. Snaha komunikovat flexibilitou, ohebností, nikoliv nepružností, což v tomto případě je ale špatně. Jsou tu překážky, které jsou nezdolatelné a vy volíte raději tu zahálku u kořene toho problému, než abyste se pokusili ten problém nějakým způsobem vyřešit. Zahálka vás připravuje o drahocenou energii. Zamakiel.
Hraj si, uvolni se, buduj absolutní důvěru v život. A mlč. Moc mluvíš, zejména tam, kde nemáš. Jsi neviditelný. Tady může být velmi silná tendence kritizovat druhé v zájmu vyšší pravdy. Dokazovat lži. Bojovat proti bezpráví. Takže to hraní si, to uvolnění se je zde myšleno ne tou zahálkou, ale to, že se život stane hrou, že ta překážka se stane hrou. Málo odvahy. A tendence pozorovat druhé lidi. A to, že dělají chyby. Trošičku to souvisí s tímhle. Jestliže tady jsme hovořili o kritice, tak tady je to jakože vyhodnocování situace pro sebe. Vlastně chyby druhých lidí jsou potřebujete velké myšlení. Mír a za Fabiel. Tvoř svůj život s dokonalostí a nezapomeň existovat jednoduše. Takže tímto způsobem naplníte mír, tímto způsobem se dostanete z toho citového propadu, kdy je vidět, že máte tendenci k malomyslnosti a k úzkoprsosti. Tendence vyřešit všechno šmahem. Neochota naslouchat. Více si myslíte o lidech, než abyste zjistili, jak se mají, jaké jsou jejich podmínky k životu, jak to mají nastavené. Vás to nezajímá. Když na vás hovoří, vlastně vůbec neposloucháte a jedete si svou. V určitém slova smyslu je se lépe vám vyhnout, než se s vámi vůbec dát do řeči. Kachiel, duchovní růst. Otevíráš se hlubší lásce k životu. Uvolňuj nevědomé negativní objednávky do vesmíru. Uvědom si své spojení se vším, co je. Miluj. Uvědom si své spojení se vším, co je. To je protipol toho, co jsem říkal, kdy se vymezujete vůči pravdě druhých lidí. Neposloucháte je. Potřebovali byste nabrat rychlost. Potřebovali jste změnit perspektivu. Potřebovali byste uchopit své nástroje jinak. Je tu víc stížností na to, co nemáte, nebo v jaké verzi to máte, než abyste raději poděkovali za to, co máte a využili to ke svému odrazu. Takže je to takové zoufání si nad tím, co všechno byste potřebovali. Ale přitom tady něco je. Není to úplně bez prostředků, není to úplně bez nápadu, není to úplně bez možností. Jaciel. Očisti se od 5 věcí, co tě energeticky tahnou dolů. Obaluj se do světla Jaciela, najdi 5 věcí, kterými se vyladíš, učiň sebe prioritou.
Je to docela zajímavé, protože už tady jako kdybychom měli těch pět věcí pohromadě, od kterých byste se měli očistit. Když to uděláte, uvolní se tím prostor a je možné, že citové propady, které přijdou, pak mnohem lépe zvládnete. Protože takhle to je taková nálož. Pokud cítíte větší rezonanci s tím, co říkají andělé Hvězdného Avalonu, pak je možné, že se už vylaďujete na ten božský plán. Nedostatečná velikost. Ukazuje se na to, že můžete ztrácet energii tím, že se snažíte osvětlit velký prostor malou loučí. Je důležité vědět, že vaše nástroje nemusí, to už víme tady, být tak dokonalé, co znamená, musíme k tomu uspůsobit plány. Jinak nám důležité věci uniknou. Vyšší záměr, takže se už k němu dostáváme. Před tebou je neznámo prázdno. Je třeba válečné energie otevřeného srdce, aby porazil svou nespokojenost, která se tadyhle kupila. I mi tady chodí něco jako velký úkol, který před vámi stojí a bude potřeba ho zvládnout. Ale tam je nutné věřit svým vlastním silám. Ani ne tolik těm nástrojům. Když se daří, člověk má tendenci zapomenout na to, že je i nějaké citové podhoubí. Je tady přehlížení toho citového podhoubí. Je tu zaměřenost na vnější. Je to také nedostatek sil na to věnovat se úplně všemu. To znamená, vyčerpání přijde v momentě, kdy se nebudete umět rozhodnout, pokud nebudete schopni stanovit priority. Jak se bajil moudrost tichého vědění? Nauč se dělat věci tak, že uvěříš v jejich snadnost a jednoduchost. Nic nedělání je také způsob, jak dosáhnout svého. To znamená, není potřeba zvládnout 10 000 věcí. Je třeba selektovat. Uvědomte si, že první, co odejde, je duch. Když odejde duch, odejdou i lidé. Když odejdou lidé, vytvoří se prostor. Prostor, který může naplnit něco jiného. Vy víte, že z něčeho už duch vyprchal. Ale zdá se, že si to táhnete tím rokem. Nechce se vám moc odpoutat, nechce se vám zvolit neutralitu, nechce se vám proplouvat svými hlubinami. Ne. Chcete se držet toho, co je mrtvé. Tak musí přijít něco jako Valiel, který přepojí vaše vědomí. Nějaká kvantová vlna. Nějaká velká změna v podobě odchodu, v podobě rozpadu, ale vychází to z vašich vnitřních přání, protože vy vnitřně víte, kde leží pravda.
a jsme u příležitosti. Co vás naplňuje, co vám bude dodávat energii, bude myšlenka na to, že nějaká příležitost je, že se nějaká příležitost objeví. Ale co víme, je důležité vědět, co si přeji. Když to nevím, příležitost mi prošumí mezi prsty. Ksajajel, tam, kde nejsi. Nemůžete být tam, když nevíte, co chcete. Je třeba objevovat tady nové sny. Pokud vaše studna přání je vyschlá, je důležité najít nové sny. A nové sny najdete tam, kde nejste. Odkud odejdete. Vyčerpávají vás dohady a hádky, byť i jsou kreativní. Nenabíjí vás to tak, jak si představujete. Možná jste solitáři. Já vám jel duchovní růst. Duchovní růst, duchovní zralost. No vy už jste vyrostli z určitých situací. To, že jste solitér, neznamená, že neumíte procházet těmito energiemi. Ale je potřeba se nevracet do chlapeckých střevíců. Dá se říct, že zvládnete situace, ve kterých by jiní pohořeli. Dokážete být s minimem věcí, s minimem znalostí, možností. Na to jste i experti. A smrt vás nějakým způsobem neděsí. Ale dokážete nahánět hrůzu těm, kteří jsou nevědomí. Rozpuštění utrpení mužů, Faviel. Když se spojíte se svými předky, tak zmizí minulost. A pak už tam nebude potřeba druhé děsit. Potřeba všechno zaspat, aby odešlo to staré. A nebylo to závislé na tom, jestli se rozhodnete, nerozhodnete. Musí přijít nutně období, kdy budete hodně unavení, nebo nemocní, nebo zaseknutí v jednom místě. Ale zkrátka budete konfrontováni s energetickou tíhou toho všeho, což vám může právě přinést hodně spánku, hodně energetického výcucu, z toho důvodu, abyste zkrátka zaspali, co bylo. Cezajel, když miluješ své nepřátele, získáváš duchovní moc. Svou sílu získáváš v přijetí svých rodičů, otce i matky, tím, že se je učíš milovat celý život. A protože tady máme předtím Faviela, který rozpouští utrpení mužů, bude to zejména zaměřeno na mužské předky. Když si dáme stranou anděle hvězdného Avalonu, necháme propojit energie jednotlivých karet. Nadechněte jejich energii. Uvědomte si, že je to jeden spojitý obraz. Byť jsou to jednotlivé citové propady, je to jeden příběh. Váš příběh.
ukazuje se na to, že je tu spokojenost, je tu hravost a že se tu trochu díváte do minulosti, proto abyste udělali čisté rozhodnutí. Možná je to rozhodnutí spojené se změnou v práci, se změnou domova a vy víte, že o něco přijdete. I přesto to promyslíte, i přesto to spočítáte a rozhodnutí uděláte. Odkloníte se vědomně od své současné situace. Příležitosti mohou přijít a mohou přijít skrze druhé lidi. Důležité je, abyste věděli, že je se třeba soustředit na sebe, na vzdělání a není čas dělat nějaké velké družby, tak jako tomu třeba bylo tady. A je čas prostě na vnitřní usebrání. Když zamíchám karty Anděle Hvězdného Avalonu, vytáhnu jednu, která z těch všech je pro vás nejdůležitější. Javamiel, duchovní zralost. Ještě to nevíš, ale už si duchovně dospěl. Odevzdej své bolesti, strach, osamělost, podoby utrpení. Nepojmenovávej je již a zkrátka přijmi svou skutečnost takovou, jaká je. Splň si své sny nejdříve ve svých představách a pak vyčkej. Já myslím, že to Javamiel krásně shrnul a vy si ho můžete vlastně žádat v průběhu o podporu. No jako poslední kartu tady máme padlý anděle, nebo padlého anděle, anděla, a tím je Finningen. A Finningen je právě energie snů, představ krásného světa. Ale my si tady ve skriptech, které vy dostanete v podobě e-book, když si objednáte padlé anděle, které jsou zdarma ke stažení potom, tak co nám řekne Finningen? Ten nám padá poměrně dost často. Jsem vaše lepší já, jsem vaše alter ego. Milujete mě, ale neexistuji ve vnějším světě. Stvořili jste mě, něčím jsem vás oslovil, ale nepocházím z tohoto světa. Možná jsem k vám přišel ve snu, možná jste mě potkali v knize nebo ve filmu, ale jediné místo, kde jste mě potkat nemohli, je skutečný svět. Víte, že máme mnoho společného a přesto si namlouváte, že jsem někdo jiný. Ale já jsem ten, kým chcete být. Nezapomeňte, že Finningenem se můžete stát. Vy můžete být lepší verzí sama sebe. A řekl bych, že to je to největší poselství tohoto výkladu. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol, fa la la la. It's fun.